Krásné ráno. Krásné úterní ráno. Krásné ráno. Krásné zelené ráno. Krásné ráno. Na závěr jediný mužský hlas. Ty to máš dneska hezký. Dneska nemusíš vůbec nic říkat. Ne? Dobře. Ne. No já myslím, že ne. Krásné ráno. Svátek svatého Patrika. Komu se nalení, tomu se zelení. A taky tvůj svátek dneska. To je určitě irské přísloví. Komu se nalení, tomu se zelení, si myslím. To je hezký. Jo. A kým dneska začneme, necháš to na mě určitě? No jasně. Co? Ale tak pravidla jsou daný, že jo? Jo. Tak já myslím, že Martina Nášelová by mohla začít. Dobré ráno. Tak jo, dobře, tak já rudal. A druhá věc, co mě tady zaujala, je, že... Ne s černým. Proti černému trhu s vínem. Jo, takhle. Ne s černým vínem. Děkujeme. Prosím. Inu. Tak my se podíváme na NHL, protože základní část sezóny v NHL už pomalu vrcholí. Za chvilku nám vypukne playoff a my se podíváme konkrétně na utkání mezi Montrealem a Tampou Bay. Jak to dopadlo, to se dozvíte už za malý okamžik ve sportovních novinách. Moje tradiční otázka. Za Montreal ani za Tampu, no tak ani dnes v noci nehrál, takže ani na tréninku nedal hat-trick. Vůbec tam někde možná na Floridě, že jo? Zlatou rybku. Lepší rybu, nežli vlka. A mně se líbí, jak Ina je na zelený svátek jako červená. Prostě to ignoruje. Já jsem chtěla vynikat, jo, já jsem chtěla trošku jako svět. To je vynikající. A to se ti povedlo. Tereska, taky nám něco řekne? Taky není. Co byste chtěli slyšet? Já mám dobrou zprávu, dnes nás čeká nejteplejší den. A ještě tady máme vlastně jednoho chra. Dámy, teďko směrem tam, hleďte, tam se objeví jeden šikovný. Hezké ráno, vítejte u sportu. Tomáš Plekanec si v utkání proti Tampa Bay připsal gól a asistenci a byl vyhlášen druhou hvězdou zápasu. Jeho Montrealu to ale na vítězství nestačilo. Lightning zvítězili 4-2. Ondřej Bank zřejmě svou kariéru ještě nezabalí a bude dál závodit. Zatím se sice pořád dostává z těžkého pádu v americkém Beaver Creeku, ale už dává dohromady svůj tým a schání peníze na novou sezónu. Sport opět za necelou půl hodinku. Hezké ráno a příjemné vstávání.